time flies by. So many times I've forgiven you. In my to znáte, ty starší to znají. Nedělní chvilka poezie. Ty vole, ale jedu, jo? Máme 7 minut, jo? To nevadí. Nevadí. Ale, tak jedu. Tracer Lee, to je paráda.
je největší boss padá na záda. To tě borec kabourek. A jeho skvělý guide. Nechtěl jsem pindourek, ale pindourek. Chyba to nepřijde. Kde seš, no ty vole, mi je, teď já jsem s tou úplně hotový. Body, body pro nás, jo. Jsi to napsal. Body pro nás. Kluz si sádem, bak. No problém, no problém. Který pilu řeže jako drak, od řetězu lítá kovový prach. Sardinie, toť nejkrásnější ráj, teda, pardon, Sardinie, toť motorkářský ráj, s prima kurvou jezdí velká stáj. Při uklouznutí hned ocásek ti stojí. Na egu to hodně bolí. To je parta bez hranic. Nic, hnus a bída. Kdo chce víc? Ale... Dáme zábratka. Stovodu. To je hnus. Je to rozdělení ve třech slovech. Sardiny jako v pohádce, někdo tady řádí na MT-10. Je to Spike, náš guide, postavu má jako vyhlášený bodyguard. Jezdí si jen tak, jezdí sem a tam, říká si, co já dnes večer asi udělám. A tak zastaví na pobřeží podle skal, celou boží ignúzu jedním hltem vychlastal. Jak tak sedí na pláži a slunce zapadá, hříšná myšlenka jedna za druhou ho napadá. Já chci s děvkou dováděti, prima kurvu ošukatí. A tak na nic nečekal a svůj ocásek si potěškal. Nastala hluboká noc, měsíc pěkně svítí a tak Spike na své desíce domů rýždí.